Takže čau, čau, já jsem to Jaromír, já vás vítám u dalšího videa. Počkať, to není video. Toto je stream, ano. A teraz jsem se právě odhalil, jako... Můžete vidět prostě, že toto jsem já. A prostě, jako, nesuďte ma za to, hej, lebo s touto airsoftkou to tu celé rozstřelám a budu tu všade gulky. Takže vlastně nesuďte ma za to, jak vyzerám, a vlastně teraz můžeme pokračovat v streame. Takže vlastně povedať toto. Já zdravím všetkých, čo jsou tu na streame, zdravím všetkých, úplně všetkých. A můžeme teraz vlastně ísť prejsť na stream, bude tam webkamera a zároveň vlastně budeme, ako keby, budem odpovedať na vaše otázky z komentárov, budeme môcť spolu hrať, bude nejaká hra s fanúšikmi, určite, no s fanúšikmi, s dúmákmi, no a čo k tomu povedať, bol som tu a Majko Dumiš a Majko Dumiš sa s vami ľúči, no a čus bus autobus s Majkom Dumišom.